No a první, co uděláme, že si dáme 2 ruce na svůj gluteus maximus a zapnete zadeček. Zapněte zadek, ale je to ten dolní zadek, tu dolní část, tam, kde se vám to připojuje na stehínko. Tak a když cítíte, že jste to zapnuli, tak budeme dát ty ruce dopředu na přední spinu, na kostičku, na tu horní kost od pánve a tím zapnutým zadkem maličko přizvednete tu pánev nahoru. Ona nám trošku spadává dolů, asi 1 cm přirozeně, asi 3 cm špatně, když stojíme. A když zapneme zadek, tak si bychom měli si vyrovnat, když nám ty přední svaly, tady ten rectus femoris tensor fasciae pustí. No a povolíme. Takže máme zapni zadek, vyrovnej si pánev. A tím už máme něco, co jste tam viděli, že by bylo správné při chůzi a při běhu. Další bude pánev vyrovnáme a loket dáme k tělu. A když máme loket u těla, tak nepůjdeme s loktem dál a zkusíme maličko otevírat přes ukazováček. Takhle máme tu gumu přes a lehce otevřete, ale nesmíte jít do záklonu, to by byla chyba, takže budeme stabilizovat pánev, otevírat tak daleko, kam nás prsní svaly pustí a když bychom už měli chybnou kompenzaci do záklonu, tak to zastavíme. A zase půjdeme dopředu. Tak, nadýchneme se a teďka vydýchneme. Výdech zesiluje kontrakci břišních svalů, tak to využijeme, ale výdech má ještě jednu pěknou vlastnost. Nejenže vám posílí lépe bříško, ale uvolní vám lépe krk. Výdech uvolňuje kloněné svaly, skaleny a máme nádech, povolíme hlavu a s výdechem ji dáme do osy a kývnutím protahujeme tu zadní skupinu svalů na krku a já se otočím, aby bylo vidět, že protahuju kývnutím a lehkou rotací, mírnou jenom po otáčením budeme protahovat jednu stranu, kývač a přední kloněný sval, scalenus anterior a druhou. A tím, jak uvolníme tady tu přední skupinu šíje, tak můžeme pomaličku zasouvat bradu do šuplíku a hlava zůstane rovná, ucho, oko vodorovně. A povolíme všechno a zrelaxujeme. A teď si zase musíte odpočinout. Ta fáze odpočinku musí taky být. A teďka zapneme zadek, vyrovnáme pánev, lehce otevřeme ruce a uvolníme si za hlavou. Hlavu dáváme do osy a teď si zkusíme, když máme hlavu v ose, ještě jít s lopatkama ze zadu a dolů, dozadu a dolů a tím se dostane zase lopatka lépe a hlava půjde zase lépe a zase můžete přidat na lopatce a zase můžeme povolit. Při tom povolení, když lehce pokrčíme kolena, tak se nám podaří lépe otevřít tu dolní část páteře, tu bederní. A srovnáme se a vyrovnáme hlava, uvolnit ramena dozadu a dolů a zase dopředu. Můžete si dát teďka jednu ruku na břicho, na to dolní, do té ruky se nadechneme a půjdeme dozadu a cítím, jak bříško jde dovnitř. A to jsme chtěli, když půjde bříško pěkně dovnitř, tak se nám vyrovná bederní páteř, bederní lordóza a budeme mít připraveno na další cvičení do rotace. Takže dolní bříško. Teďka ale, protože chceme břišní svaly šikmé, tak si dejte ruku na roh těla, a tam máme šikmé břišní svaly, zapneme zadek a posílíme šikmé břišní svaly a cítíme, že tam jsou. Takže nikomu nevěřte, kontrolujte, že se něco stalo a teď máme šikmé břišní svaly, nadechneme se a vydechneme. Já bych chtěl ukázat, že šikmé břišní svaly krásně pracují, no a protože jsem na to příliš starý, tak na to ukážeme na modelce
A tady dáme tu ruku pryč, aby to bylo vidět tady. A teďka jedeme dozadu, otevřeme a tady máme pevné břišní svaly, povolíme a podívejte, ten prst se tady zavoří, teď jsou povolené. A tady máme všechno. A když ještě ta ruka úplně nedošla dozadu, chybí 20 cm, můžeme podržet dolní žebírko a pomoct a dostaneme se dál a síla břišních svalů se stane opravdovou extrémní, výborně extrémní sport. Zadeček pevný a tu lopatku sesuneme dál a tady opravdu vysoká kvalita. Tady budete publikovaná. Tak jedeme druhou stranu. Proč zakrýváte své šikmé břišní svaly? By to bylo tak hezké. A teďka si dáme tady ruku na druhou stranu a zase z levé paže budeme se snažit získat aktivitu šikmých svalů napravo. Takže je to skřížený pohybový vzor. Říkáme, že máme skřížený pohybový vzor chůze a běhu a teď právě trénujeme skřížený pohybový vzor se stabilizací šikmých břišních svalů na jedné straně a na druhé. A když to použijeme oboustraně, tak budeme mít oboustraně s výdechem šikmé břišní svaly. Takže máme stabilizaci středu těla a protažení těch svalů přední skupiny pletence ramenního. A tak máme. Dobrý. Tam, kde chcete regenerovat, můžete ty ruce pouštět dopředu a necháte je volně na gumě. Kam to dá, tam to necháme viset a zapínáme a stabilizujeme. Když jste vepředu, tak se vám mírně zapojí zpřimovač páteře. Při návratu ale, protože je to zpřimovač a zpřimuje, zapíná, ten sval posilujeme, ale při spirální stabilizaci mezilopatkové břišní a gluteus, ten erektor spíné plně utlumuje. Teď dostane krev, protože je volný. Teď si ho protáhneme a teď ho zase posílíme. Takže ten zpřimovač musí dostat krev dovnitř, musí být sval uvolněný, jinak krev neteče do svalu. A potom, co jsme ho vyživili a má energii na protažení, ho protáhneme a potom ho zase posílíme, uvolníme, vyživíme, protáhneme, posílíme. A to naše svaly potřebují. Tak je to další takový princip, který si pak můžete o přestávce napsat do notýsku. A je to ten sval, každý sval potřebuje protažení, potřebuje posílení, ale potřebuje taky relaxaci. A my jsme jim to nabídli. Tak, otočíme se směrem k oknu a znova uděláme totéž. Bude cvičit jenom pravá ruka, tady ty jsou v opozici, tak levá. A zapneme zadeček, šáhneme si na něj, vzadu zadeček, tak, jo, tady můžeme natáčet modelku, tak krásně zapíná zadeček a přitáhneme lopatku a já bych tady ještě maličko přidal, ale loket ubral a hlavičku teďka dokejvneme, protáhneme, vidíte, tady se dá vytahovat nahoru a takhle můžeme zasunout bradičku a hned se nám uvolní svaly na zádech, začnou být relaxovaný. A zase půjdeme povolit a uděláme oblouček, možná, že ještě tady takhle, aby měl pan kameraman co zabírat. Tady je ještě prohnuto, to není kyfóza, lehce pokrčíme a protáhneme. Teď jsou záda teprve protažený, tenhle detail budeme muset mít, pak půjdeme s lopatkou dozadu dolů a nadechneme, počkej, ještě jednou a výdech dolů, dolů, dolů a teďka s hlavičkou uděláme brada, protahujeme šíjové extenzory, zasouváme a tady máme modelku, kterou když zabereme z boku, tak vidíme, že vlasy takhle jsou krásně za tělem a uděláme špatné provedení, vlasy leží na krku. Takže to je chyba a tady je osové postavení hlavy. Ještě maličko vzadu vytáhneme,
ucho, oko vodorovně. A povolíme. Tak, vidíte. No. Takhle si upravte své ženy a nebudete muset platit za ně za masáže. Takže uvolníme, zapneme zadeček, bříško vtáhneme, přitáhneme lopatku a nahoře si uvolníme šíji, protože teďka máme dolní fixaci, trapez dolů táhne a horní trapez se uvolnil. To všecko budeme kontrolovat levou rukou na boku a zjistíme, že se nám zapnuly břišní svaly, protáhneme do boku a palec dáme nahoru a vrátíme se zpátky. Ne, dneska není paní doktorka z Itálie. Tu jsem. Tam je paní doktorka z Itálie. A jak to bylo s tím palcem nahoru a dolů? Benissimo a malissimo. Ještě jednou víc nahlas. Benissimo a malissimo. Jo? Takže slyšíte, že když bude palec nahoru, tak nechaj žít toho gladiátora a když ho dají dolů, tak bude popraven, na místě ho zabijou. A když si dáte palec dolů a šáhněte si na krk a dejte palec dolů. Tadyhle zaberem, podívej, tady na slečnu tady. Pěkná slečna. Jo, a když si dá palec dolů, taky tady naroste napětí na trapézovém svalu a když si ten palec dá nahoru a přitáhne, tak se nám trapézový sval uvolní. Když to tady, bohužel, podívejme, jde to nahoru, všechno špatně a dobře. Takže tento způsob cvičení není slučitelný s přežitím v italských názvosloví. Takhle je to správně. To už litujete, jste tady, co? Jsem si vás vybral, no, po ruce, ale zase mně se líbí právě ta černá, my jsme to včera probírali, že černá ze štihluje, jdeme přes hlavu, pojďme přes hlavu, nahoru, a ta lopatka půjde nahoru ke stropu, což je špatně, dozadu, dolů a přitahovat a zase cítíme, když půjde nahoru, takže, počkej, ještě takhle šikmo nahoru a tu paži, zase pustím své gumy, takže nahoru je špatně a dolů je dobře. Je to směr k protilehlému pasu tady a když ho uděláme, tak ucítíme pevný střed těla. Takže to je další pohyb. Další, který bude následovat, bude dlaň dopředu, loket také. A máme protažení prsních svalů. A další bude uvolnění zase, protáhneme a přehodíme a půjdeme dlaní vzhůru. A pod lopatkovou máme sval podlopatkový, který dělá vnitřní rotaci a teď si ho pěkně protáhneme. Tady máme protažení subscapularis. Ještě jednou. A teďka tu ruku přetáhneme až ke svému kyčli a hlavičku lehce začneme pouštět jenom vlastní vahou, žádnou silou do boku. A hele, tady je to krásně vidět. To, co tady vidíme napjatého, je scalenus medius a my rotací postupně budeme úplně volně, necháme hlavičku se snažit ho uvolňovat. Kdybych byl terapeut, tak bych tady mohl dát takhle na to palec, řeknu nadechni se, vydechni, ale nebudu tlačit hlavu, ale rameno dolů a maličko pohejbeme a mohli bychom získat fenomén uvolnění svalu. V žádném případě nebudu tlačit hlavu silově. A jedeme dopředu a teď to uděláme 1000krát, až to povolí. No, ale ne najednou, říkáme tak 6 opakování. Tak, maličko bych ještě, hele, vidíme to, tady ten sval má větší relief, nadechnem, vydechnem a když tu lopatku pěkně zafixujeme, tak tady potom budeme moc lépe protahovat. Už se nám tam zase zobrazil. Dobrá. A pojďme si to všechno udělat na druhou stranu. Takže teď to bude už rychlejší. Zapni zadek, vytáhni přední spinu a vyrovnáme pánev
a lopatkou dotáhneme, ale ta ruka vepředu je pasivní, nic nedělá, nic nedrží a opravdu jenom trapézový sval nám přitahuje lopatku a uvolníme. Takže zadek, vyrovnání, pánve, lopatka, teď už máte stabilní trup a na tom si můžete uvolnit potom krk, aby nás nezlobil. Zase v těch školách narůstá bolest hlavy právě z předsunutého držení hlavy a uvolníme. Tak, jdeme do boku, palec nahoru a zase uvolníme, zrelaxujeme, pojedeme přes hlavu nahoru. Teďka žebro musí zůstat dole, ty dolní žebra, 10. je nejnižší, že jo, v tom oblouku, ale paže půjde za tělo kousek. Teď si všímám tady překladatelsky do maďarštiny, taky musíme zase zneklidnit, udělat jí trošku složitější překlady, takže vyrovnání pánve se dá právě vysvětlit tak, že nám to otevírá tu bederní lordózu, snižuje nápor na páteř a bude to potom snižovat bolestivost. Tak zkuste přeložit, budeš šťastná, budeš jiná, až ti stoupne přední spina. Tak, ještě musím říct, že při tom pocitu, když děvče takhle cvičilo, tak na jednom kurzu najednou vykřikla, když mám spiny v rovině, cítím se jak bohyně. Tak, takže jedeme zadeček přes hlavu a když sjedeme loktem co nejvíc k tělu, tak protahujeme tu skupinu těch prsních svalů, pectoralis major, minor, subclavius a serratus. Hlavně ty horní vlákna od toho serrátu teďka chceme pěkně uvolnit. A pojedeme dál, dlaň dáme nahoru a už máme pozici, kde můžeme držet malé či velké pivo. Jsem dostal taky už impuls, že bych měl ty cviky nazývat jinak než 1, 2, 3, 4, takže někdo tomu říká, že je to číšník, že obsluhuje tablet, jo, tak já doufám, že najdu někoho, kdo by mě pomohl po ukončení kurzu navštívit místní restauraci tady na rohu, natrénujeme to tam. Takže pivo pěkně držíte a pivo ví dobře, mladá paní, jestli je rovně nebo ne. To by vám vyteklo, to byste zklamala svého partnera, kterému nesete pivo. Nesmíte brindat. A jedeme přes hlavu až úplně dolů ke kyčli. Jo? A zase máme nejdřív pánev, lopatky, hlavu. A když ta hlava je pěkně rovně a lopatka zastrčená dozadu, tak jdeme do úklonu, ale jenom vahou té hlavy, není tam síla, nesmíte přidávat rukou a lehkou rotací se sesouváme ty obratle do strany. Včera jsme v rentgenu hledali unkovertebrální skloubení mezi obratlovými těly, který tam je po straně, ten obratlový tělo je takový trošku v takový maličko prohnutí na tom krku a po těch stranách jsou tam potom výběžky, které se setkají v případě, že naše disky jsou nízké. Takže uvolnění šíje a v pohoda, odpočívejte, zavřete oči, třeba usnem, že jo? Je. Tak a teďka si dáme ještě třetí cvik, ten je zády a budeme si nejdřív otáčet ruce, natažené ruce do vnitřní rotace, zapneme zadek, vyrovnáme spiny a vytáčíme ruce do zevní rotace a pokývneme hlavou, kýváme a rotujeme. No, ještě, když kamera zabere všechny
aby bylo vidět, kdo kýval a kdo nekýval, tak já si myslím, že po volbách bude důležitý zjistit, kdo nesouhlasil, kdo nekýval. To se vám potom nevyplatí. Tak jedeme zadeček, srovnání a otočíme z dlaně ven, palec dozadu a už vidíme, že tam se budeme muset snažit, ale podlopatkový sval, který teďka protahujeme, tímhle pohybem dozadu protáhnete subscapularis, podlopatkový nejvíc, který je hluboko tady pod lopatkou, ale když půjdete dopředu, tak protáhnete infraspinatus a ty dva vytváří se supraspinátem dohromady rotátorovou manžetu a je to cesta k napravení těch hlubokých svalů u těch, co bolí ramena a určitě ty deformující opakované pohyby u některých sportů povedou bolení ramen. Já jsem ukazoval tu Emily Fair, jo, já myslím, že momentálně, já nevím, jak ani jela v tom Riu, ale patří ke světové špičce, rameno jí bolí. Jo, bolelo. Já doufám, že cvičí tento cvik každý den. A teďka pojďme šikmo ven, jo, tak zevně, ale lokty dopředu a žebra nezvyhat. A tadyhle teďka v té šikmině máte přesně ty prsní sval, ta klíčková část, tak pectoralis major pars clavicularis, protažení a ten potřebujeme protáhnout, aby jsme se mohli pěkně dostat do toho pohybu dozadu. Takže první byl subscapularis, druhý je pectoralis major pars clavicularis. Pojďme vodorovně. Samozřejmě, že oba budeme protahovat dál, tam se ale přidáváme víc tady tu střední část pars sternalis, třeba na tom pectoralisu. Pojďme dát dlaně dopředu a lokty teďka tlačíme vpřed, takže dlaně držíme a lokty vpřed a tím se zase ještě víc protáhne ta celá přední skupina prsních svalů. Můžete tady třeba jmenovat i coracobrachialis, přední deltový sval a pojďme trošku výš. Horizontálně tady je maximálně namířeno na podklíček, podklíčkový sval nebo subclavius. A když půjdeme šikmo nahoru, tak ten směr zase víc podporuje protažení pectoralis minor, malý prsní sval, který má pod procesus coracoideus vlákna šikmo dolů k druhému až pátému žebru. A ještě můžeme jít úplně nahoru, to je pectoralis major pars abdominalis třeba, jestli chcete. Takže jsou tam vždycky všichni, ale je tam přece jenom zdůraznění. Tady zůstaneme a teďka vytáhneme lopatky nahoru k uchu a od ucha dolů. Nahoru a dolů. Dolů je správně. Teď je lopatka zavěšená na hrudníku a ruce nic nebudou dělat, jenom brada půjde pomaličku na krk, k hrudníku. Hrudník přitáhneme k pánvi a vepředu budeme mít úplně přímou linii. Nesmíme se předklánět. A pak ty ruce už vlastně pomaličku pustíme dolů, uvolníme se a odpočineme. Takže zapnete zadek, otočíte ruce zevně, v lehkém pokrčení v loktu protáhnete celou tu skupinu prsních svalů, lopatky stáhneme dolů a obratel po obratli od krku pomaličku, jeden kousek po druhým, pěkně se dostaneme až do bříška. Když jste tady, pozor, zastavte ještě. A teďka pokrčíme víc kolena, aby jsme otevřeli ještě víc bederní páteř a pak pustíme. Uvolníte a zapnete zadek, otočíte ven, protáhnete nahoru a obratel po obratli protáhnete záda, ale to není obyčejné protažení zad. To je protažení zad pohybem lopatky vpřed, získáváte aktivitu serratus anterior obliquus externus internus abdominis gluteus maximus. A za to, že jste to tak pěkně zapnuli, tak vám aktivní bříško uvolňuje záda a protahujeme erector spinae uvolněný, řetězci serratus anterior, ale tím, že jste zapnuli zadek, tak máte uvolněný psoas
a nemáčkáte tělo k sobě, ale když si dáme tady ruku, budeme se na to dívat, tak se vytahujeme nahoru a to tělo se protahuje, takže je tam trakční síla. Zase kameramani se soustředí tady na bříško mladé paní a jedeme. Podívejte, jak krásně skovala bříško dovnitř a to budeme obdivovat. No, jedem. A zase ten trenér přece jenom, nepochválí úplně všechno, narovnáme se, ale ona ještě lépe otočí ruce ven. S lehce pokrčeným loktem bude lépe protahovat. Na druhé straně taky makej. Tady. No, protahuje, ale nezdvihne žebro. A teď pojede bradičkou na prsíčka a ruce nechává, všechno udělá z břicha. Podívejte, že to břicho může udělat mnohem lepší pohyb dovnitř a teďka půjdeme dolů. Jo? Teďka máte poslední 2 měsíce na to, abyste natrénovali břicho dovnitř před Vánoci, abyste se nezrozili v prvních lednových dnech. Pak si dáte předsevzetí, že to zase odcvičíte. Takže máme, otevři ruce, protáhni. Ideální by bylo mít nezvyhnutý žebro a ruku aspoň 20 cm vzadu, aby jsme mohli hovořit dobře protažených prsních svalech a teď se protáhneme na zádech. Dobrý. Takže vidíte, jak nám to trvalo dlouho a máme teprve 3 cviky. Ale ve skutečnosti to vypadá jinak. Pojďme 6 opakování, dívám se na hodiny tamhle, mladá paní si to zapamatuje a pak mi řekne, kdy jsme začali. Jedeme, zapnete zadek, srovnáte a povolíte. Jo? Jsme ve sportu, je to wellness program. Nádech a výdech. Aby můžete tam šahnout panu kameramanovi, jestli má dobře zapnutý břicho. A nadechnem. Jo, mělo by to být 6 opakování, už ani nevím, jestli je to 3. nebo 4. Tak ještě jednou. Aspoň takováhle dynamika. Budeme cvičit mnohem rychleji také, ale nejdřív dobře. Otáčíme se a pojedeme do boku. Raz. A další prodloužíme už palcem vzhůru. Paní doktorka nám znova opakuje, jak je to s tím palcem. Přes hlavu a zase palec nahoru. Přitáhněte loket, ale nesmíte to flákat. Přitáhněte loket k tělu, aby se ta síla dostala na břicho. A budeme otáčet dlaň nahoru, takže teď už to půjde rovnou z dlaní nahoru a zase přitáhnout. Chyba je nepřitáhnout loket. Hlavičku si nechte pěkně rovně. Nadýchnem a vydýchnem. A teďka jsme šli s tou rukou až ke kyčli, trochanter major, ke kyčli hřbet ruky a lehkým úklonem, rotací se protahujeme na straně. Tam vždycky ten scalenus medius má napětí a nesmíme to brutálně tahat tu hlavu, jenom si ji necháme pěkně uvolnit. Tak, povotočíme se, vnitřní rotace a zevní rotace. Tak jsme říkali subscapularis. A vidíte, že ta anatomie, ta školní, máš papír, naučíš se, oni tě vyzkoušejí, nám moc nepomůže. Já potřebuji, abyste ty svaly, které si třeba na tom papíře prohlídneme, aby jsme je hned v následující hodině procvičili a říkali si, teď protahuješ pectoralis major, jo, udělej si dvojitý pectoralis major, teďka je ta klíčková část pěkně protažená, pojďme vodorovně, tam je ten subclavius, pojďme šikmo nahoru, pectoralis minor, že jo, a pojďme ještě jednou a
Teď pojedeme bradou na prsíčka a hrudníkem přimačkáváme, lehce pokrčíte kolena a uvolníme a otevřete ruce dozadu a zase protažením nahoru protahujete ty prsní svaly a ze zhora si říkáte rectus capitis posterior minor major semispinalis capitis cervicis longissimus thoracis iliocostalis thoracis iliocostalis lumborum multifidus quadratus lumborum a zase subscapularis a takhle si budete tu anatomii dostávat do pohybu, aby jsme byli schopni vytvořit pohybový plán dle svalové analýzy a radši 30 svalů a dobře, ale máme možnost potom se dívat, kdo se kde špatně prohnul a říct, který sval za to může a ten potrestáme zdůrazněním cviku. A otočíme se do dvora a zase jenom do boku, je to zadeček a lopatka. A povolíme. Spevníte jíždě, protáhnete do boku a už zase máme palec nahoře a radujeme se z toho, že nás život teprve čeká. A když bude palec dolů, tak vás čeká bolestivý život. Tak jdeme nahoru a lopatku zasazujeme směrem dozadu dolů. Tak. Pojďme ještě jednou. Podržím žebro, aby mě neuteklo a lopatkou si uvolním krk a pěkně stabilizuju břišní stěnu. Pokrčíme a cítím, že je to lepší, ta břišní stěna, protože jsem přitáhl víc lopatku k tělu. Další je dlaň vzhůru, výdech, uvolnění šíje zase. Stále stahujete sílu směrem dolů a uvolňujete krční svaly. Teď si dáme ruku ke kyčli, úklon a lehké rotační pohyby hlavy uvolní především scalenus medius, ale i scalenus anterior a posterior se uvolní, i trapezius, i levator scapulae, i semispinalis capitis a cervicis se uvolní, takže je tam celá ta skupina svalů krční, která je teďka bočně protažená. Tak se podíváme na hodinky, asi tak 6 minut to odhaduju. A to jsme jeli pomaličku a na detail. Kdybychom to pošidili, pak to uděláme v rychlosti, tak to bude rychlejší. A k tomu přidáme ještě 2 cviky. Tak si klekneme na 2 kolínka, shodně je dáme, protože jsme fotbalista, s zkrácením flexoru na minus 4 cm, což jste viděli, že tam bylo. A to by mělo z těch sportovních škol zmizet. Pojďme si teďka teda protahovat ty ruce třeba ve středu, skřížíte, zapnete zadek a protáhneme. Ještě skřížíme, zapneme zadek a protáhneme. A uděláme si krok a budeme protahovat tu stranu, kde máme nohu vzadu. Hodně zapneme zadeček a protáhneme si tu přední skupinu, takže je to vzadu gluteus a vepředu rectus femoris tensor fasciae latae, adductor brevis longus, pectineus a po straně je to tensor fasciae latae a pod ním gluteus medius. Někdo se sem dobývá zvenka. A uvolníme hlavičku, ramena si uvolněte, vyměníme nožky a do toho předního skřížení si dáme rameno tam, kde je koleno a nebudeme ale chodit do předsunutého držení, jenom bazi té svý pánve. Zapneme zadek, otevřte to a protáhneme a skřížíme a otevřeme. Výdech do bříška, zdviháme pánev a nahoře si uvolníme krk. Ještě jednou. Tak. Můžeme vyjet s rukama nahoru a zase udělat bradička a záda a udělat kroužek. Takže máme
protažení taky zpřimovače páteře, výměna nohou, zase ještě jednou protáhneme, skřížíme, protáhneme. Samozřejmě bychom mohli ve všech těch etážích, ale aby to nebylo příliš dlouhé, tak aspoň to nejlepší, to je tady uprostřed. A vyjedeme nahoru a pojedeme obratel po obratli dolů. A už máte protažení prsních svalů, protažení vzadu zpřimovače páteře i kvadrátu lumborum, protažení ohybačů kyčle, je tam skoro všechno. A ještě se otočíme, natáhneme nohu dopředu a půjdeme s rukama k zadnímu koleni a nebudeme se předklánět, ale rozvineme záda do dlouhého oblouku. Takže tam se dostáváme k tomu kočičí hřbet nebo táhlá kyfóza, mačací chrbát. Jsem pyšný, že jediné slovo, které jsem se naučil z maďarštiny, je cicahát. Ale Akademie Pšik bude pořádat kurzy i v Budapešti, tak poperte se, kdo tam bude učit a potřebujeme v maďarštině samozřejmě. Ty překlady to strašně prodlužují. Jsem rád, že tady tak jako se nemusel čekat, překladatelka krásně a rychle to tam spustila. Dělám některé kurzy, že jsou třeba ve 2 jazycích s překladatelem. Přednáška je dvojnásobná. Pochopili jste si, že bychom dneska vůbec necvičili. Jo? Výměna nohou, protáhneme záda a narovnáme se. Tady máte vlastně ten první cvik, stejně stabilizovaný lopatky, břicho, zadek a tady k tomu přidáváme protažení zad a těch svalů za nohou. Takže jsme vlastně protáhli všechny velké svalové skupiny a zároveň jsme posílili a tady na tyhle krátké svalové nebo cvičební sestavě máme všecko. Tak s vyprávěním a pomalu to trvalo teďka 10 minut, ale tolik času nemáme. Takže chci se dostat na čas, který nabízí vykouření jedné cigarety Marlboro. Vidíte, že chci taky vstoupit do toho marketingu. A teď se podíváme znova na hodinky a dáme to za 5 minut, ale pojedeme rychleji. Bez řečí. A ono se to zase trošku líp zahřeje, to tělíčko v té dynamice, ale když to bude špatně, tak to nebude mít ten efekt. Takže rychle a špatně ne, nejdřív pomalu a dobře a potom teprve přidáme na tempu vždycky. Takže pomalu, dobře, postupně rychleji. A kdo nebude cvičit rychleji, tak se nedostane do tempa třeba chůze. Tak jak můžeš dobře chodit a zároveň cvičit v polovičním tempu a pomalu chodit zase úplně nejde. To byste byli jak zpomalený film. Otáčíme tady k oknu a rovnou jděte dlaní nahoru, musíme to zkrátit, takže pojedeme přes hlavičku a všecko zase dotáhneme. Hlavně zapněte zadeček, foukněte do bříška a tu hlavičku na konci přece jenom si tam nejděte vteřinu na to uvolnění, aby krk byl úplně volný. Dáme ještě jedno opakování a povotočíme a balíme se a rozbalujeme. A zase jenom v té střední pozici zůstaneme. Tady pochytáme co nejvíc těch svalových vláken, co potřebují protažení, takže nám bude stačit, nemáte čas. Prostě váš trenér na fotbale zapískal a řekl, hele, budeme měnit, ty poběží za chvilku. A vy nemáte moc času na to, takže víte, že máte jenom 5 minut na to, abyste se rozcvičili, abyste mohli dobře běhat. Povotočíme to a jedeme do bočního tahu, ale když tam poběžíte zkrácený, zatuhlý, se studenýma svalama, trhnete si svalama, máte 3 měsíce po fotbale. Takže
teď protahujeme prsní svaly, že jo, stabilizujeme zase celé tělíčko. I nohy se stabilizují, takže budou odolnější vůči úrazům a kopancům vašich spoluhráčů. Tak ještě jednou. A povotočíme se zpátky, klekneme, rovnou si dáme ten krok už. Ještě jednou protahujeme prsní svaly. Důrazným zapnutím zadečku posouváme vpřed a bříškem si zdviháme pánev nahoru. Výdech. Tak. Ještě jednou. A výměna. Tak, protahujeme ohybače kyčle a radujeme se z toho. Zdáte ruce nahoru a protože jsme sportovní a nikoho nic nebolí, tak půjdeme až dolů, zadek zapneme a půjdeme nahoru. Protahujete tu skupinu prsních svalů, protahujete záda, tady je velice důrazný protažení zpřímovače páteře a zase protáhnete flexory kyčle a všechno na stabilizovaném těle. Takže je to posilování, které protahuje a spojujeme posilovnu s jogou. A výměna nohou tam byla a zase dolů a zase nahoru. Takže dynamické cvičení, které prakticky protahuje hlavní svaly na těle, ale zapomněli jsme na hamstringy a proto se otočíme a půjdeme ještě k zadní noze a protahujeme teďka svaly za nohou, ale záda k tomu dáváme také. A už tam budeme mít prakticky celé tělo v těch hlavních svalech. Samozřejmě máme ještě ruce a nohy, jo, takový extensor hallucis a digitorum a takovýhle. Ale ty si necháme na později. Máme 4 dny, takže to krásně stačíme. Ale chtěl jsem do oběda stačit malou skupinu cviků, které vyměníme nohy, které v té dynamické podobě zvládneme za 5 minut. A 5 minut má každý a když budete každý den cvičit takovouhle sestavičku 5 minut, snad se přiblížíme tomu, že sport bude slučitelný se zdravím. A já se těším až jednou na kongresu v Kistrofu, kde jsem pro 600 sportovců měl přednášku na téma sport a zdraví a k velkému zděšení pořadatele má přednáška byla sport nebo zdraví. Tak, takže jsme stačili, jo, za 5 minut, ale vy se těšíte na to, až si protáhnete ještě aduktory, takže se otočíme a skřížíme ruce, protáhneme si záda a za nohou, narovnáte se a teďka ty nohy mají v sobě pravý úhel a posouváte se dopředu a protahujete aduktory na té nože, co klečíte. A i na ty přední, když pěkně vystrčíte kolínko, tak to cítíte, že to tady táhne. Skřížíme, otevřeme, přitáhneme lopatky a teď na tom těle stabilizovaným posouváme. Zase gluteus maximus přece jenom použijeme. I když tady v té pozici gluteus medius taky bude aktivní. Tak. Ještě dáme jednou. Ještě jednou. A výměna nohou. Takže máme protažení té ischiokrudální skupiny, srovnání, protažení aduktorů. Takže biceps femoris semitendinosus semimembranus adductor magnus a tady máte gracilis adductor magnus, pectineus adductor brevis adductor longus. A tím výčet těch svalů, co jsem chtěl, abyste se naučili, stačí. Na tomhletom
můžeme postavit pohybový plán na základě svalové analýzy a máte k tomu plánu hlavně taky výkonnou část, to znamená cviky, které to budou řešit, posílení protažení a když tam bude nějaká chyba, tak víme, jak ji napravíme. A to vše za 7 minut. Takže dobrý, ne? Tak jak to máme? Pořadatel, kdy pak máme jít na oběd? Jo? Takže když to máme, poslední cvik, počkejte, to není všecko. Mně se vždycky líbí, že nakonec přece jenom ještě hejbneme všemi segmenty páteře. Takže se dáme stabilní pozici v cviku 1, nožku dáte na placku dopředu a jenom pohneme vzadu za hlavou. Ten horní kloup je hlava atlas a tam hýbeme a vy všichni už říkáte rectus capitis posterior minor a major se protahuje. Teďka půjdeme s rukama dopředu a maximálně se vyhrbíte v horní části hrudníku a tam máte od hlavy k 5 horním příčným výběžkům semispinalis capitis cervicis nebo polotrnový sval hlavy a krku. A pojďme na stehínko uprostřed. Tam si vyhrbíme nejvíc střed hrudníku, což je místo, které má svalovou hmotu, především longissimus cervicis a iliocostalis thoracis. Půjdeme ke koleni a u kolene potom vyhrbíme víc tu dolní část, iliocostalis lumborum quadratus, lumborum také multifidus. A když půjdete k zadnímu kotníku, tak protáhnete úplně všechno i za nohou. Tak, a vyměníme nohy a jedeme. Záhlaví, kýváme za hlavou jenom nahoře a rozhýbejte krk a horní část hrudníku, přechod hrudník, krk, cervikotorakální. Přechod a jedeme na stehínko a o kousek níž a na kolínko a ke kotníku. A máte pohyblivost páteře. A kdo mi to říkal, že jak jsem tam při tom plavání, tam mimo čovák, ho máme kluka, že prej zaplavala snad nějaký mistrovství světa, že prej vyhrála. A pak jí seklo v zádech. Druhý den. No, to plavání prsa, který ona dělá, samozřejmě napíná záda. Ale ten Tonda Barák mi říkal, hele, ostatní, když hrajou fotbal a hrajou zápas, tak jsem taky z toho unavený, zatuhlej. A ostatní jdou domů a druhý den nehrajou, protože nemůžou. A říká, ale ne, já hned potom 10 minut si tam někde sednu, odpočinu si a potom v fotbale si udělám jenom tohle. A cvičí si 5 minut, aby mu ty svaly nezatuhly, aby byly prokrvený. Jenom lehonce, žádný úsilí. Jo? A protáhnu si ty záda, prokrvím si je. Protože ten sval, když nebude prokrvený a teď hned, tak bude tuhnout. A protáhne se ještě tady a říkal, tohle je moje sestavička po zápase. Hned po zápase si to dám. Jdu domů a cvičím půl hodiny. Ale tam, vidíte, jako já, tamhle s tou černou gumou. Žádná větší síla tam nesmí být. A projede si samozřejmě celý ten program, i to, co budeme cvičit. To a za půl hoďky ráno vstanu, černá guma a zacvičím, protáhnu, prokrvím. Odpoledne trénuju. A ne, že příští den jsem celý tuhej chcíplej z toho. Jo, takže ono to jde a to, co mu dává tu možnost rychle regenerovat, je ta reciproční inhibice. Tady jsou ty svaly volný. Jo? Když půjde sem, tak to samé je tady. A on se snaží, jo, a to na těch flexorech kyšle zase musí zapnout, protáhnout a samozřejmě na tu regeneraci té přední skupiny stehna musíme mít ty nožní cviky, které si dáme po obědě. Jo, tady bude protažení, aktivní relaxace, ale první, druhá, třetí síla, stabilizace. Podívejte, že to tělo vyjede nahoru a k tomu se dá potom ta regenerace toho kvadricepsu a tak dále.
A tím máme schopnost toho člověka dostat rychle zase do sportu, tu únavu z něj dostat rychle, snížit ty kyselé produkty krvi, které by napínaly svaly, a když to dokonale neprotáhneme, tak potom skončíme v napětí a nějaký ten svalík přece jenom tam něco má a ten si trhneme první. Proto si odpoledne budeme cvičit protahovačku, tahle nechci kopnout do toho. A ten fotbalista třeba, i ten běžec, atlet, to je zase prostě pojede sem, jo, protáhne si vzadu, zvihne patu, tadyhle protáhne lítko, povotočíte a už tady máte biceps a ten si protáhnete. Musíte to otočit, semitendinozus, sem běží pod kolínko. A pak ten semimembranozus adductor magnus s lehkým pokrčením protáhneme taky. No a pak se musí protáhnout ještě vystý adduktory a tak dále, ale každý sval extra ošetřit. Co se dělá po Formuli 1? Ty auta, co tam vidíte, rozeberou na šroubky, každý ji očistí, když je špatný, tak ho vymění a pak je příští závod. Ne, že ho nechají na tom zapečeným černým motoru jezdit a pak na 5. kole zadře motor a skončí tadyhle vedle. Ne, prostě ten člověk potřebuje všechny svaly otestovat, protáhnout, někde tě to táhne víc, tam musíme uvolnit. Nejde to cvičením, promasírujeme, jdeme cvičit znova, ale musíme mít servis, že jo? A každý auto musí jít za 2 roky na technickou. Takže udělejte aspoň jednou za čas tomu člověku tenhle ten cvik a zjistěte, že má minus 10 cm, 0, 5, ale měl by mít těch 30. Jo? Já si radši nechám v klidu. Odpoledne rozcvičíme dál. Tak. Děkuji. Tak jo.